Slyšíš nás? Ne, on je retard. Ty vole. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát znova z Craftfightu. No a dneska se na Craftfightu budou odehrávat 5. volby, což je obrovská událost. Hlavně jsou toto poslední volby a tak trochu jiné volby. V tom, že budou kandidovat kandidáti, kteří nikdy neměli šanci kandidovat. V tom případě bude kandidovat KTD Hryz, Rousket, Johitery a AK. Kromě toho jsem znovu na dotykové obrazovce kvůli technickým důvodům. Tak, tyhle volby nerozhodnou jenom o posledním králi Craftfightu 1. Rozhodnou i o něčem mnohem dalším. Ale to vám budu moci říct již později. A ještě mám jednu smutnou zprávu. Vojves přestal hrát na serveru. Neboli, jak tomu my říkáme, prostě umřel. Říkáme, že odešel do jiného světa, protože začal hrát na jiném serveru. A takže proto tady na něj mám ještě jednu krátkou vzpomínku. Doufám, že se máš v jiném světě dobře. Dámy a pánové, momentálně se nacházíme na radnici a naši kandidáti jsou připraveni říct jejich... Zase jsem zapomněl, jak se Proslov! Proslov! Je to tak! Dohodli jsme se, že KTD Hryz půjde první a potom si můžete říkat ostatní kandidáti. Takže, KTD Hryzi, můžeš říct svůj proslov. Dobrý den všem hráčkům a hráčkám na našem Minecraft serveru. Dnes se scházíme, abychom společně rozhodli o budoucnosti našeho serveru. Jsem nadšený, že mohu kandidovat a ucházet se o vaši důvěru a podporu, protože věřím, že společně můžeme náš server posunout na další úroveň, kde bude zábava a spolupráce na prvním místě. Jenom můžu vyfotit, jak to tady probíhá. Staveb. Rozumím tomu, kolik času a energie stojí vybudování něčeho, na co můžete být pyšní. Proto chci zavést lepší ochranu staveb. Farmy, výtahy, propracované redstone systémy. Každý by měl mít šanci vytvořit si na serveru něco jedinečného, co ostatní inspiruje. Komunikace a zpětná vazba. A na závěr, ale rozhodně ne jako poslední, bych rád zlepšil komunikaci s vámi. Všemi, ideálně. A komunikace, jak to jako myslí? Naslouchání všem hráčům a jejich nápadům považuji za zásadní a proto zásadní. Kdo by chtěl jít dál? Může jít AK, může jít Terryho, nemůže jít Rousket. Rousket potom řekneme, ta půjde... Jen před proslovem nevím, jak moc bych byl aktivní, jo? To je jako jenom trošičku taková, já nemám času tady hrát, tak jenom jakoby úplně neaktivní Jo. Chtěl bych postavit portál jakoby na kterým bychom jakoby úplně na konci z té sezóny se jakoby portli do Netheru a jakože by jsem chtěl jako symbolicky jakože se portli na Craftfight 2. To je to je taková stavba, co bych chtěl postavit. Chtěl bych vylepšit radnici do zemního stylu, aby to si vypadala včetně jako zbytku spavnu, aby to prostě nějak vypadalo, jako když už to bude za chvilku ta zima. Před koncem první sezóny bych na návrh ostatních udělal asi předčasné Vánoce, jakoby, že bychom udělali tady nějaký jako menší Vánoce. OK. Kdyby byl zájem. Jako Vánoce se mi líbí jako nápad. Postavil bych muzeum králů, jakoby to by bylo tam jakoby tak nějak vystaveno, bych tam napsal, jaký král co udělal a takto. Potom bych chtěl postavit kostel, kde bychom uctívali stvořitele našeho realmu, takže si dám Janku. Jo! Asi všechno, nic lepšího a horšího jsem nevymyslel. On tu někdo hodil nočepl? Já Trixe nechápu,
Rex tady prostě hází, on tady první hází kosti, potom tu hází Horus Floyd, potom tady hází Lapis a teď hodil noč Apple. Já nemám místo, kde sedět, já si sednu normálně na zem. Takže Teriohy, můžeš říct svůj proslov? Dobře. Tak jo, Teriohy, naše pozornost je tvoje. Tak jo. From the screen to the ring, to the pen, to the king. Where's my crown? That's my bling. Always drama when I ring. Rousket, nevíš co říct, OK. Tak řekni, volte mě. OK, máte volit Rousket nechce říct. Kdo hlasuje pro KTD Hryze? Nikdo? Mám jeden. No máš jeden hlas. Kdo? Kdo hlasuje pro AK? AK má. Já hlasuju pro AK. Já hlasuju pro AK. Já taky pro něj hlasuju. Prostě taky hlasuju toho Luke na Že? A kdo hlasuje pro Rousket? Pro Teriohy. OK, Teriohy má 3 hlasy, AK má 3 hlasy, takže rozhodne Rousket. Pro koho hlasuješ? AK? V tom případě AK vyhrává volby! Máte volby! To znamená, že jsi vyhrál tyhle volby a to znamená, že jsi posledním králem první sezóny Craft Fightu. Takže Herobrine. Výhody člena plus? 5krát větší trezor než velký. Můžete si v jednom období odebrat kolik diamantů chcete a my vám nic neseberem. Získáte také flex před svými spoluhráči a 5 cm k vašemu pohlavnímu orgánu.